Město Hlinsko ve spolupráci se Státním fondem životního prostředí České republiky a Krajským úřadem Pardubického kraje uspořádalo v úterý 17. září v prostorách multifunkčního centra Hlinsko informační seminář k projektu tzv. Kotlíkových dotací. V letech 2019 až 2020 může Pardubický kraj rozdělit mezi obyvatele 176,4 milionu korun na výměny stávajících ručně plněných kotlů na pevná paliva v rodinných domech za nové nízkoemisní ekologické zdroje, a to kotel na biomasu, kondenzační plynový kotel nebo tepelné čerpadlo. Jak získat kotlíkovou dotaci a podrobnosti k ní se obyvatelé Hlinska mohli dozvědět na semináři v multifunkčním centru. Základní podmínky pro získání dotace z projektu kotlíkové dotace v Pardubickém kraji, pátá výzva, která byla vyhlášena 4. září 2019, jsou tyto. Žadatelé musí být fyzická osoba vlastnící rodinný dům v Pardubickém kraji. K vytápění objektu je využíván primárně kotel na pevná paliva s ručním přikládáním první nebo druhé emisní třídy nebo bezemisní třídy, nikoli v kamna, krb, plynový, elektrický nebo automatický kotel. Dotaci také nelze poskytnout na nový kotel k novostavbě, kde se nejedná o výměnu. V závěru semináře proběhla prezentace k dotačnímu titulu Nová zelená úsporám, zejména k zateplení rodinných domů, výstavby či instalaci ekologických zdrojů a dotačního titulu Dešťovka. Elektronickou část žádosti lze podávat od 8. října 2019 od 6.30 prostřednictvím webové aplikace vstup na www.pardubickykraj.cz/kotlikové-dotace, kde je přiložen návod na vyplnění žádosti. Následně je třeba do 10 pracovních dnů doručit na adresu Krajského úřadu Pardubice vytištěnou a podepsanou žádost spolu s listinou verzí příloh. Ukončení příjmu žádostí bude 30. října 2020 nebo po vyčerpání alokace výzvy. Od 1. září 2022 musí všechny provozované kotle na Od 1. září 2022 musí všechny provozované kotle na pevná paliva v České republice splňovat parametry emisí odpovídající alespoň třetí třídě. Podrobné informace naleznete na webových stránkách.